Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne. Ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Já vás zdravím, vítám vás u vašeho výkladu a výklad začneme kartičkou, která nám řekne, čeho máte dosáhnout. Čeho mají raci dosáhnout v únoru. Co je jejich cílem nejvyšším? Raci v únoru. Raci v únoru. Raci. Únoru. Aquamarín. Pojďme si to přečíst. Jste emocionálně nevyrovnaní? Necítíte se dobře? Čas strávený u vody vám vrátí vnitřní klid. Očistěte se od negativních energií, které se ve vás nashromáždily následkem zneklidňujících rozhovorů nebo negativních vnitřních dialogů.
Aquamarine je spojený s andělem emocionální vyrovnanosti, který říká: umím rozpoznávat své pocity a rozpouštět rozjitřené emoce. Negativity se zbavuji snadno a s láskou. Mé emocionální tělo je omýváno pozitivní energií. Užívám si pocitu vyrovnanosti. Duše se vznáší nad vodou, vyrovnaný jako hladina. No, to je váš cíl. Emocionální vyrovnanost. No jo, ale jak toho dosáhnout? A co vás od toho odděluje? Tak na to se podíváme. Je tady poměrně dost zmatená mysl, i když intuitivně byste jakoby nějaké věci věděli, cítili, ale ta mysl to jako zakaluje. Je tam také hodně strachů uvízlých v kanálu té intuice. Strachů, které jsou tam otisknuté jakoby z obrazu, které jste viděli. A pozor, nechápejte mě špatně, nemusí jít nutně o realitní obrazy. Může jít o horory, který shlídnete, nebo o zneklidňující film, který uvidíte. Že se vlastně spojí s tím vaším intuitivním kanálem a zůstanou vám v něm nějaké strachy, které jako kdybyste nespracovali, nebo si řekli, to nevadí, tak jsem se chvíli bál u toho filmu, ale on, ten kanál, se zdá jakoby hodně zanesený. A nevím, proč mi chodí to malovat v dlaních, jako kdyby čakry dlaní byly jako znevýhodněné tím, že se něco děje ve vašem třetím oku. Jako kdyby tím byl narušen i proud nějakého sebeléčení třeba. Jo, že se narušilo i dávání, i přijímání. Takže cílem raků je vyčistit ten intuitivní kanál. Tam ale ještě jakoby je něco jiného, ještě tam něco je. Astrální bytosti, co tam ještě je? Mrtví, vlastní strach ze smrti, vlastní strach z umírání a z bolesti. Tam cítím jako hodně dráždivý faktor utopení. Jako kdybych pocit, že se utopím. Velký strach z utopení. Jo, asi jako jak se o tom hovoří u příznacích covidu. Jo? Že se člověk vlastně jakoby utopí. Dobře, tohle je blokace, která vás odděluje od emocionální vyrovnanosti. Jo, víme to. Pojďme se podívat, jak z tohohle z toho ven. Jo, jak rozpustit tyhle ty blokace. Tak, první karta, druhá, třetí, jak jsou krásně otočené směrem k vám. Tady je ten akvamarín vlastně jakoby poukazoval na vodu. Voda stahuje jako emoce. Už když jsem tu kartu četl, tak jsem říkal, no bylo by skvělý, kdybyste zalezli do vany na 2 hodiny, jo, a nasypali si do ní sůl a nechali jakoby vypustit za sebe všechnu negativitu a pak si udělali druhou lázeň. Až je tam byly další 2 hodiny, jako nechat vlastně tu vodu vycucnout země všechnu energii. Pak budete samozřejmě unavený, přetažený, jistě, ale vezme to jakoby hodně část velkou negativní energie. Sůl podpoří detoxikaci duchovních energií. Proč o tom mluvím při té kartě? Protože tady máme dole kočku. Kočka, co dělá? Dělá to samé. Transformuje negativní energii. Možná máte domácího mazlíčka. A nicméně mezi psem a kočkou je velký rozdíl. Pes tu energii akumuluje v sobě, na rozdíl od kočky, která ji transformuje, takže kočce to neublíží, psovi ano. Pes maximálně mi chodí ze sebe střese jakoby tím třepáním jako negativitu, ale když to neudělá, tak bude depkařit s váma.
Pak mi chodí pod touto kartou, protože příležitostně je vlastně královna holí velmi svůdná, jako využít erotického dobrodružství k tomu, abych jako zapomněl na to, co se vůbec se mnou děje a vlastně spojením s tou sexuální energií pročistil svůj energetický systém. Druhou kartou je tu karta smutku, zármutku, truchlení, lítosti. Vlastně jako kdybych potřeboval prodýchat ty své stavy, takového jakoby stažení těch strachů, uvolnit ty slzy, vědomě vlastně jakoby uvolnit, vyplakat se. Vím, co mi pomáhá v tom se vyplakat, třeba přečíst si tuhle knížku, pustit si tenhle film, nebo zaměřit se na svou bolest. Něco potřebuje být vyplakáno. Hodně mě tam táhnou ty kalichy s těma krvavýma loužema. Mi tam chodí, že je mnohem lepší vyplakat slzy, než být sebedestruktivní. No a pak tu je třetí karta, která ukazuje na určitou prosperitu, které se vlastně jakoby, která se dotýká majetku, dědictví, získaných peněz, ale taky mou pílí je v tom karta jakoby pospolitosti, lidí okolo mě. Takže co pro to ještě můžu udělat? Chodí mi ocenit druhé pro to, čím přispívají do mého kruhu. A teď zase tady máme pro změnu ty psy, tady jsme měli tu kočku, tady máme ty psy. Psy, kteří mě přináší radost. Psy, kteří potěšují. Chodí mi i kanisterapie. I když, jak jsem říkal, psi tu, řekněme, energii zpracovávají jinak. V kanisterapii už je to jako jiné, protože tam je vlastně jakoby ten průvodce, že jo? To není jenom pes sám o sobě. To je prostě i, že ten pes je cvičený, že ten pes je nějakým způsobem vedený. A i to vedení toho psa má nějaké své duchovní zákonitosti. Chodí mi, když to řeknu zjednodušeně, že dosažení téhleté emocionální vyrovnanosti mi tady pomůže zvířecí říše. A pomůže mi i to, když se na 5 dní položím do nějakého stavu zármutku a smutnění a nevystoupím z něj. Takové je poselství pro vás, radce. A já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa, pa.